Dobrý den, zdravím všechny u svého videa. Dneska tady mám jednu pistoli, to poplašná obranná pistole Zoraki model 807 TD v kalibru 8 mm od Attack Arms, vyrobeno v Turecku. Kromě různých papírů samozřejmě tady čistící kartáček a nástavec na pyrotechniku, plus samozřejmě samotná zbraň. Tahle verze v provedení s chromovým závěrem a chromovou hlavní. Plastová rukeť. Zoraki M807, poloautomatická. Attack Arms 8 mm. Je to malá jednoduchá pistole, která má v podstatě jenom minimum ovládacích prvků, to znamená, to je spouštěcí mechanismus v režimu single action. Funguje jen tehdy, pokud je už natažený kohout, kladivo. A pak je tady už jenom pojistka jednoduchá, která blokuje spoušť. Záchyt zásobníku je dole, to velmi jednoduchý systém. To vraždila 8 mm, takže se jedná o nábojky takovýhle. Možná pokud někdo neví, tak to je asi rozdíl 8 a 9 mm. Pěkná malá lehká pistole, opravdu dost lehká. Pouhých 318 gramů, bez nábojů samozřejmě, což je velmi příjemný. Můžeme našroubovat nástavec na pyrotechniku a můžeme tím na Silvestra odpalovat různý šrapnely a různý
ohňostroje. Označení 807 znamená, že to hráže 8 mm a do zásobníku se vejde 7 nábojů. Jeden, dva, tři, 4, 5, 6 a 7. Rozborka pistole je velmi jednoduchá, stačí přetlačit pojistku kousek dál, vyndat, pak už se sundá jenom závěr, pružná vodící tyčinka. Je vidět hezky ta blokace v hlavni. Rám z hlavního opravdu lehoučkej. Většina váhy je tady na závěru. Složit pistoli je taky strašně jednoduchý. Tady oceňuju u té pojistky, že to dno, nebo ta spodní část, není placatá, jako to někdy bývá, takže to nejde jen tak. Tady to opravdu jednoduše dostane dovnitř. Závěr funguje, pojistka taktéž. Takže celkem zajímavá sebeobranná pistole, podle mě fakt dobrá alternativa pro kohokoliv, kdo sebou nechce tahat nějakou velkou těžkou pistoli, protože přece jenom síla těchto nábojů je v podstatě shodná se silou třeba vlastně pepřáku jako spreje, který je teda nepoměrně lehčí. Ale tohle prostě vypadá jako pistole a může to i někoho odradit. Vypadá docela pěkně. Vyrábí se to ve více barvách. Tam titán, satén. Přesně tahle verze, nebo tahle pistole je ještě ve verzi 9 mm, ta je 9,06, 6 nábojů, 9 mm. Tam má teda navíc jako takový bonus záchyt závěru, který tady vlastně není, že jo, tady to funguje tak, že se to zachytává v podstatě o dno zásobníku. Takže bez toho se vám to nezachytí.
Takže to byl takový krátký, rychlej pohled na tureckou pistoli Zoraki 807 s chromovou hlavní, polymerovým rámem, ráže 8 mm. Tak jo, mějte se hezky, zase někdy čau.